Jakože, jestli tam to... A já jsem tady chtěla pobrat. Takže dneska je 23. prosince, což znamená, že zítra jsou Vánoce. Ale vždycky před Vánocema si pořádně vyčistím pokoj, ochlím a ten druhý, to je náš štědrý den, nebudu nic dělat, prostě budu ležet, bálit se. Jo, takže teďka jsem udělala mám třeba mamky nebo má boleriózu, nebo co to je jedno. Prostě mám tam má něco a strašně bolí svaly. Takže teďka jsem to tam udělala. Je strašně horko. A mi bodlo v pokoji, nebo se vyjádřila, budu vám to ukázat. A pak si to uklidíme a zítra se pak uvidíme 24. Protože jsem chtěla dělat jako 23 pro 24, ale... Takže teďka tady máte pár záběrů z 23. dne. Jakože, jestli tam to někdo řekne, že tohle není bordel. Again, mě ta kamoška má nejlepší. Mě naučila, když mám bordel v pokoji, že ho máš neuklidit. Takže já taky, když tady mám prostě nic, tak myslím, že to je bordel. Jo. Takže tady máte před. Já mám cukrový. A dneska tady mám nový postavičky. Tady mám Eleven. Měli pusu. Vila, nebo nevím, co to je. Nevím, Vilu, nevím. A tady mám taky Eleven, jak měla na sebe takové ty. Ale budu sbírat. Na to ukážu, když jdeme tady dát rychlý závěr a pak se ozvu. Yeah. Jsem se koukala na takový prostě o zombie. Hodinu a 40 minut. Není to tam jako vánoční, ale bylo to mega cool. Tady mám ukázat všechny postavičky ze Stranger Things, které chci je sbírat. A chci ještě Max a toho druhého Demogorgona, protože mám tady toho Demogorgona. To jsem upřímně nikdy neviděla, jakože tam je takhle do toho. Já jsem dělala jenom čistý, úplně jako Demogorgon. Je buď malý nebo velký, já chci, to je jedno, který ale ten prostě je čistý Demogorgon. Já tak si takhle. Potom mám Vila, z kterého jsem si přála, dostala jsem jako prvního. Potom mám Eleven, to je taková. A pak tady mám tady tu Eleven. Já jsem si první přála Demogorgon, a pak byl Will a pak bylo Eleven, ale ne. Demogorgon, Max, Eleven a Will. Mám tady ty všechny, chci ještě Demogorgona a Max. A ještě mi chybí, kdybych chtěla všechny, tak mi chybí 3. Jakoby 3, které jsou ty hlavní postavy, což je Max, Eleven, Demogorgon, pak je ten Will, pak je ten Steve, nebo jak se jmenuje, a pak ještě jeden, ty 3, jak jezdil na tom kole, tak ty chci ještě a pak bych nechtěla, protože už jako nepotřebuji. Mamka zpívat dlouho, jako mám vyplavit ve 3, takže to je asi za 15 minut. Nevím, za 10 minut, netuším, za půl hodinu, nevím. Teďka budu do mojí postele, protože mamka tím, že spí, tak ji nebudu mluvit, ještě budu tady. A tak no. Budu dojíst ty své tucky ze včerejška. Tak, tady jsem si vzala pití a tady mám tuce, musím zapustit na tabletu. A teď je 24. prosince. Můžu uvěřit. Uvěřit, že dneska není na roce, už to protože každý některý roky byly. Teďka jsem dělala ládošku telou a jdu s mamkou a pak schod do pátky. A máme 30 rohlíků, takže si toto asi budu otevřeme. Už mám 3 a chci sbírat, takže tak. S mamkou teda. Už je 8:30. Jsme si koukali asi hodinu, půl, nevím. Teďka s mámkou šla odprchovat, já jsem to sprchovala včera, takže nemusím. Nebo jako by půjdu, ale potom večer, když jako možná. Večer určitě půjdu, ale to teďka nevím. A my půjdeme k tetě.
protože oni mají novýho pejsky, dostali od Ježíška. Takže se jdeme podívat, mají křečka, takže mám i našeho. Takže ho jdu připravit. Jdu už podívat, že spí, domů na jídlo a nevím, jak ho musíme přelet, protože mám kuvertu, abych nás zima. Ale já ho nezbudu takhle, protože on může jakoby stvrdnout nějak a může jako prostě to být mrtvý. Protože ho zapálíme do deky. Teďka jsem si tam připravila křečka. Dám na stůl. Tady mám pití, tam dopít, to mám nový. A plus tam mám tady cukrový, tady to se pustím. A jak přijde rohlík, tak si rozbalím na video to knoflíčko. A pak už se budeme chystat, my čekáme na ten rohlík, už jeli samozřejmě, jo. Že jsme fialovou, pošla jsem si na fialovou pastou a nevím, co mám pustit, takže tak. Neprochází teďka. Jsem mamka usla, takže se jdu koukat do pokoje na tablety, nevím. A pak mám kupuji vetři a mamka bude dělat rýsky a tak večerím vetři nebudu, protože se nemůžu dneska ty dárky. A já jsem vám tady chtěla pobrat šťastné a veselé Vánoce, ale tím, že jsem tady může se na to vydívat 25. což je po Vánocích, tak i to vám přeju a doufám, že jsem vám všechno splnilo, co jste chtěli pod stromečkem. Nevím, jestli jsem to splnila, protože už jakoby ještě byl ten stromek, ale chtěla bych vám tady upozornění dát jenom, že nebudu jakoby natáčet tak se dobrou dálky, protože takové osobní prostě nepřijde. Takže jak se budu schovat, tak vám něco řeknu. Udělala jsem vrhou, dostala by třasy. Já se nesmím nervnout. Trošku dále ty tady hodím. Tyto. Jolka řekla, že se to možná lépe, když jsou Vánoce. Zde si jedu pro malčátko. Pro moji stávu. Takže se od Maxu nalovím. Teďka tady mám dárky, jdu udělat samotný haul. To je jedno video, to vyjde v sobotu nebo v neděli, je středa. A pak to asi si pokusím cukrový do postýlky, nebo ne do postele, prostě chápete, a počkat na zpátky. Takže jsem doma a v pátek jdeme k babičce na... a možná, jak jste tady nevím, jestli jste to věděli, jestli jsem to chtěla říct, ale budu mít možná pejska nebo morčátko, protože mám křečka. Tak jakože já si nechám křečka, jo, nebudu dílet zvířata, já se s tím budu hrát. Ale s křečkem se prostě nedá hrát, jakože se ho nemůžu vzít do ruky a budeš tam u něho hladit a takhle. Protože oni hned vidíte, protože hned mi uteče. Ale morče mi tak jako neuteče, ale prostě chápete. Teď jsem dilema, jestli si křečka nebo morče, protože morče stojí asi nějaké 200, 300 nebo 500. Což je jakoby úplně v klidu cena za mě a bez 12 000. Jo, takže tak. Ale radši bych chtěla to pejska, protože prostě pejskám se bude prostě takové prostě příjemnější, jo. Takže